Tak Tomáš, je pro vás určitě, určitě paradoxní zápas. Vy jste už do brány musel ve čtvrté minutě po dvou inkasovaných brankách. Asi před zápasem to nebyla věc, která by vás napadla, co? A tak náhradný brankář musí být stále připravený, nikdy nevětě, jakože, že čo se tam může stát, může se brankář zranit aj, já nevím, v pěté sekundě, ale Honza mal dneska tu smolu, že tam letěly dvě strely, dvě pustil v podstatě. Ale já si myslím, že ho za to nemůžeme vinit a trenér ukázal na mě, tak jsem tam šel. Jak moc pikantní bylo to v tom ohledu, že jste se poslal do branky právě proti Litvínovu, ze kterého jste do Mladé Boleslavy přišel po neúspěšné zkoušce? Jak moc jste tu chvíli na to myslel? A nemyslel jsem na to vůbec. Já jsem byl v úvodzovkách rád, že jsem se tam dostal do té brány. Akurát mám mrzí, že to tam napadalo, že jsem dostal 4 góly. Možno, keby som jeden, dva chytil, by sme sa nejak dotiahli, možno by sme urvali aspoň bod, ale ako pravím, necítil som nejak žiadnu motiváciu navyše, alebo jak to povedať. To první třetina jako celek vůbec nevyšla, jste v podstatě soupeře ani moc nezatlačili. A co vám v tu chvíli trenéři říkali po té první třetině? To asi nebylo nic pěkného. Tak jasné, že po také třetině se nemůžeme chválit, ale myslím si, že potom ten obraz hry se změnil najmä z naší strany, jakože to nasadení, bojovnost a všechno, chlapci chceli, dreli, ale asi na nás dolahla nějaká krč a je těžké se s tím nějak vysporiadať, lebo, ako vravím, možno nám někdy chybá nějaké to šťastie, alebo tak, ale já si myslím, že keď budeme makať, bojovať tak, ako jsme to ukázali, tie dve tretiny, tak máme šancu být úspěšní. Vy jste nebyli od bodu zase až tak daleko, bylo to o dva góly, nebylo to nic nehratelného, přesto to nevyšlo. Myslíte si, že to bylo pak už o tom, že Litvínov si to hodně hlídal? A myslím si, že a tam hrá rolu aj to, že vidno, že Litvinov je v pohode, je v laufe. A je pravda, že my teraz, jak sme v takom tom krči, tak je to ťažké aj z toho dôvodu, že ako náhle sa dotiahneme, príde chyba. Dejme tomu, aj ja som ten gól na 5-3 sa mi zdá, lebo to bolo už na 5-2, neviem teraz. Mohol som ho chytiť, to je jedno. A také maličkosti sa potom nabalujú a tam ztrácame, preto nemôžeme byť úspešní zatiaľ. Bosa střelil dva takové paradoxní góly, oboj měl asi domní Pavel Musil, to taky asi na druhé straně, pokud se na to podíváte z pozice brankáře, pro Jaroslava Janusa asi nebylo zrovna příjemné, že se tam jednou z toho odrazilo od jeho výstroje, po druhé z toho odrazilo od brusle jeho vlastního spoluhráče Janusova, tak jak se na to díváte z pozice brankáře? Musíte si pozrieť túto sezónu Jara Janusa, bol aj v slovenskej repre, proste on má už niečo za sebou, je tento rok v laufe a také, aj keby dostal 3 také góly, toho nemôže rozhádzať. Má odchytaných kopec zápasov, Litvinov je hore, čiže si myslím, že toto s ním nezamávalo vôbec. Teďka sú síce Vánoce, ale vy máte pouhé 3 dny bez hokeja. Jak moc těžké bude vytěsnit určitě ty negativní myšlenky ohodně hokeje? Tak ono, v podstate máte pravdu, v podvedomí to máte stále, aj keď si to nechcete priznať, aj keď bude tá štedrovečerná večera, proste budete to chcieť straviť s rodinou alebo tak, ale v tom podvedomí to máte, že sa vám nedarí a že v tej tabulke nie sme tak, ako si to predstavujeme, ale proste je to naša práca a proste nedá sa s tým nič robiť. Treba len makať a veriť, že to otočíme na lepšie výsledky. Vy jste v Boleslavi zatím nový, s tím se tady už zabydlet, to jak se vám tady líbí? A tak já už jsem tu na v podstatě 2 měsíce, čiže je to v pohodě, je to menší město, nič mi tu na nechybá, je tu na všechno, si myslím, že spoluhráči ma prijali dobré, čiže nemůžem zatím povedat nic len na Boleslavi. Ještě, co byste vzkázal fanouškům, kteří asi necítí se úplně taky nejlíp, stejně jako vy, ale přesto, co byste vzkázal, abyste je pozbudil, aby znovu přišli na hokej do Mladé Boleslavy? Takhle toliko, že možno to tak někdy nevyzerá, ale fakt jeme na 100% prostě. A je také období, že se nám prostě nedarí a potřebujeme to nějak urvať a nás to mrzí, že my jim těž nerobíme radost a nám
my takisto ako proste nesme spokojní s tým, alebo nám to nie je ukradnuté, robíme všetko preto, no ale musíme sa s tým vyhrábať vlastnými silami a dúfam, že proste na nás nezanevrú a prídu nás povzbudiť aj na ďalšie zápasy. Moc ďakujeme, hezký Vánoce. Ďakujem, napodobne.